Moje jméno je Petr Horálek a patřím mezi skupinu takzvaných krajinářských astrofotografů, což jsou lidé, kteří se zabývají zejména tedy fotografováním nějakých vzácných ukazů na noční obloze, ale i třeba na denní obloze, které teda jsou spojené už s vesmírným děním. Dostal jsem se k tomu celkem náhodou, protože jsem pracoval na Astronomickém ústavu Akademie věd, kde jsem se zabýval takzvaným fotografováním jasných meteorů nebo takzvaných bolidů, což už je 13 roku v roce 2012. A v té době samozřejmě krom toho, že jsem měl tuhletu práci, tak příliš mnoho aktivit v průběhu teda toho té pracovní náplně nebylo, protože tam bylo zapotřebí akorát se věnovat těm kamerám, kde jednou za čas bylo třeba vyměnit film a podobně. No a tak jsem si koupil vlastní foťák a mým snem bylo, že natočím dokumentární film, který teda bude o krásách noční oblohy. Ale nakonec se ukázalo, že ty časozběrné jaksi sekvence, které jsem zkoušel s tím foťákem vytvářet, tak by pro tvorbu jaksi filmu musely být vytvářeny několik desítek roků, aby z toho vznikl nějaký hezký kvalitní film. A tak jsem z toho byl takový trošku nešťastný a nakonec jsem byl inspirován profesorem Miloslavem Druckmillerem, což je velice významný matematik a zároveň teda i astrofotograf. A tehdy jsme se nějak skontaktovali a on mi doporučil, že s těmi daty se dá právě i takzvaně manipulovat a matematicky zpracovávat tak, aby vznikl jeden hezký obrázek. No a tak jsem začal pronikat právě do této části jaksi zpracování fotografie. A dostal jsem se do světa astrofotografie, která mě nakonec nejvíce učarovala v té oblasti fotografování těch vzácných úkazů. Nikoliv tedy toho třeba vzdáleného vesmíru, mlhovin, hvězdokup, což dneska dělá mnoho lidí, ale spíše těch vzácných úkazů, které se nám objevují na obloze, ať už je to třeba úplné zatmění slunce, polární záře, meteorické roje a podobně, s krajinou, abych tou cestou ukázal lidem, že tyhle ty jevy jsou vlastně běžnou součástí našeho života a že je můžeme pozorovat a vychutnávat si je, aniž bychom o tom třeba něco nutně museli vědět a byli nějakými odborníky. Nacházíme se nyní na břehu Sečské přehrady, což je místo, které je v podstatě mojí srdcovkou. Já jsem tady vyrůstal, jednak v rodinné chatě, ale jednak i v okolí, když jsme s přáteli třeba jenom jeli do tohoto kraje a někde jsme třeba přespávali pod Čirákem, takže já k tomu místu mám velice hluboký vztah. A samozřejmě, když teda jsem se začal věnovat té astrofotografii, tak jsem ji velice často realizoval tady. Nejenom tady na těch březích té Secké přehrady, ale v jejím okolí, kde se nabízely dobré výhledy. A nakonec to teda dospělo až tak daleko, že nejvíce obrázků, které publikovala americká agentura pro výzkum vesmíru a kosmonautiku, tedy NASA, tak nejvíce obrázků z Česka bylo vyfoceno právě tady a oni publikovali jako takzvaný astronomický snímek dne. Ten první astronomický snímek dne teda nepocházel odsud. To jsem měl jedno takové velké štěstí, protože v době, kdy teda byl publikován, tak jsem cestoval ještě se svojí sestrou na Novém Zélandu a tam jsme teda cestovali na takzvané working holiday vízum, kde jsme akorát tedy sbírali ovoce, za to jsme teda sbírali nějaké ty peníze a za ty peníze jsme potom cestovali různě po Zélandu a po okolí. A protože Nový Zéland je opravdu nádherná země a je tam mnoho míst, kde je opravdu překrásně tmavé nebe, tak jsem vytáhl ten foťák právě na některých těchto lokalitách a jedna z nich se jmenovala, nebo jmenuje stále Temata Peak, což v překladu znamená v té maorštině hora spícího obra. A my jsme tam strávili několik nocí, kde teda byla překrásná noční obloha a jedna to noc ještě nabídla velice zajímavou jaksi sytou červenou barvu, která teda nebyla vidět očima, ale na tom foťáku celkem krásně svítila. A bylo to světlo, které způsobila zemská atmosféra při reakci na sluneční záření, takzvané airglow, nebo přirozené záření zemské atmosféry. A tato fotografie zaujala právě odborníky NASA a publikovali to, protože ten obrázek zabíral celou oblohu, vypadal to trošku jako tunel, jako celooblohový záběr, tak to nazvali Portál do vesmíru v Novém Zélandě. Kdybyste chtěli letět teda do vesmíru, tak údajně je ten portál zrovna na tom Novém Zélandu. No a hned druhý snímek, který teda byl publikován na NASA, tak byl přímo tady z téhle pláže, prakticky z tohohle místa, kde teď jsme. To bylo o rok později, v roce 2015 a tehdy se přímo za námi zjevily takzvané noční svítící oblaky.
což je velice zajímavý atmosférický úkaz. Není to úplně běžná oblačnost, je to velice vysoko položená oblačnost, která vzniká na ledových krystalkách nebo ledovými krystalky na prachových částicích, které v té výšce asi 85 km nad zemí zanechává meteorický prach a sluníčko zapadne, už je normálně šero nebo prakticky tma a nasvětluje tu oblačnost odspod, takže my nevidíme už nic víc jako hvězdy, ale nad severním obzorem, pokud tam ta oblačnost leží, tak začíná svítit taková stříbřitá, velice zvláštní strukturovaná oblačnost. A tehdy to bylo vidět krásně, bylo to na konci června 2015 a ještě se teda setkávali na obloze, tam, kde teď tak jako zapadá slunce, planety Jupiter a Venuše. Takže dva vzácné úkazy v jednom záběru a to se tehdy taky zalíbilo editorům astronomického snímku dne NASA. Takže druhý snímek, který teda publikovali mě jako snímek dne NASA, tak pochází přímo tady z tohoto místa. Co se týče techniky, tak tam je pro mě v podstatě už jaksi naprosto nepostradatelný plnoformátový aparát. Bez něho se nemůžu vydat, protože plnoformátové aparáty, které teda mají zrovna dobrý signál poměr šum nebo poměr signál šum, tak jsou velice podstatné potom při tom nižším osvětlení, kdy zkrátka člověk se snaží potlačit šum a v mnohých případech ten šum tam vzniká už jenom proto, že ten foťák není příliš kvalitní. Ty plnoformátové aparáty samozřejmě tohle to mají trošku lepší, protože tam už je takzvaně lepší takzvaná kvantová účinnost, tedy lze získat více signálů, i když jaksi ten čip nebo respektive ty pixely jsou jaksi maličké, ale prostě díky mechanismu a samozřejmě fyzice, která tam probíhá, tak zkrátka ten signál tam přijde a ten šum je menší. No a druhá věc, kterou teda nutně potřebují za každou cenu, tak jsou světelné objektivy. To znamená série objektivů, které teda mají velkou světelnost, zpravidla 1,4 ideálně a mírně se dá přiclenit třeba na 2,0. Přičemž je to série širokouhlých objektivů. Takže tady začínám od těch nejširších, to znamená třeba 8 mm, 12 a tak dále. A nejčastěji teda pokud jde o snímání noční oblohy, třeba s Mléčnou dráhou, které jak si ty snímky zabírám panoramaticky, tak využívám nějaký střední široký formát okolo 25 mm, díky kterému jsem schopen zachytit relativně široké segmenty té oblohy, ale pořád ještě těch segmentů jsem schopen zaznamenat docela dost a udělat z toho takové pucle, které potom poskládám do jednoho záběru. A ten obrázek je potom mnohem bohatší na detaily, na objekty, protože sám o sobě má obrovskou velikost a samozřejmě je to většinou taková velikost, která není nikde pořádně použitelná, to by se vyvěšoval někde na billboardech, což se moc nepoužívá, takže když se ten obrázek takzvaně resampluje, zmenší na nějakou běžnou tiskovou velikost, tak vypadá velice pěkně a díky tomu, že ty plnoformátové aparáty i při těch jednocvacích, těch jednotlivých expozicích už mají relativně málo zašumělé jaksi záběry, tak ten výsledný obrázek potom vypadá velice dobře. V podstatě v každou část noci, nebo obecně i každou noc by se měla nabídnout nějaká zajímavá kompozice, která stojí za to a byla by unikátní, ale pokud člověk chce teprve začínat a nějakým způsobem se třeba začít věnovat nějakým těm pokusům s krajinářskou astrofotografií, tak nejvděčnějším objektem nebo útvarem na obloze je Mléčná dráha. A Mléčná dráha tedy pohled do naší galaxie, do které se díváme z boků, tak je nejvýraznější v letních měsících, kdy vlastně slunce se promítá na opačnou stranu oblohy, než je právě třeba centrum té naší galaxie. A ono tak i ruku v ruce v tom samém období je celkem i příjemné počasí a člověk může celkem dobře někam vycestovat, udělat si docela hezké obrázky. Ale jedinou nevýhodou je, že ty noci jsou dosti krátké a zároveň teda tím, že je dost teplo a že třeba může být i nějaké zaprášené počasí, když přijde třeba prach ze Sahary a podobně, tak ty výhledy nemusí být vždycky nejlepší. Takže je potřeba asi i dobře to fotografování naplánovat zrovna z předpovědí počasí, například po studené frontě. Po přechodu studené fronty bývá vyčištěná obloha, třeba 1-2 dny. Tímhle naopak netrpí ta zimní obloha, kdy jsou noci výrazně delší, bývá výrazně chladnější počasí. Samozřejmě to má i vliv na šum, který je výrazně menší na těch foťácích, ale pochopitelně
Negativem je, že zkrátka není tak dobře vidět ta Mléčná dráha. Ovšem, pokud by člověk už trošičku něco málo měl nafoceno a samozřejmě chtěl by fotit další věci, tak spíš má smysl se zaměřit třeba na nějaké vzácné úkazy, které se odehrávají vzácně v průběhu roku prakticky kdykoliv a podle toho, o jaký konkrétní úkaz jde, tak si přímo i naplánovat ten výjezd a to pozorování, to fotografování třeba s ohledem na počasí, ale i s ohledem na nějakou kompozici, která se může nabídnout, protože ten daný úkaz nebo jeho fotografování může být naprosto jedinečné. Obecně pro astrofotografii, ať už krajinářskou nebo jakoukoliv, je jedním z největších nepřítelů, kromě tedy nepředvídatelného počasí, samozřejmě světelné znečištění. Světelné znečištění je umělé osvětlení, které teda produkují města a vzniká tím, že mnoho světel, mnoho lamp, které teda jsou nainstalovány v různých teda městech, tak nesvítí jenom tam, kam to potřebujeme, tedy teď nemyslím jenom astrofotografové, ale obecně lidé, ale mnoho toho světla uniká zbytečně do horního poloprostoru, tam, kde to nikdo nepotřebujeme, čím platíme zbytečně za světlo, které nikdo nepoužívá. A samozřejmě to světlo neuniká jen tak do vesmíru, ale pozvolna se rozptyluje na částicích ve vzduchu a vytváří takové jako světelné hřiby, které jsou právě nad těmi velkými aglomeracemi. A pokud se nacházíte třeba v řádově desítky kilometrů daleko od velkých měst, tak je můžete vidět celkem dobře pouhýma očima. Fotograficky se takovéto světelné hřiby u velkých měst dají zachytit i na 200 kilometrů daleko. Takže abyste viděli nebo nafotografovali přírodně tmavou noční oblohu, tak bohužel musíte cestovat stovky kilometrů daleko od jakýchkoliv velkých měst. A to je v Evropě velký problém. Protože Evropa je obecně velice jaksi přehuštěná těmi velkými městy a tím pádem vlastně málo kde najdete to přírodně tmavé nebe. Proto existují místa, kterým se říká parky anebo oblasti tmavé oblohy. V Česku máme 3. Jedna je v Jizerských horách, druhá teda na Manětíně a třetí v Beskydech. A samozřejmě jsou i místa, která nejsou takto oficiálně vyhlášena, taky tam ta obloha je pěkná, například na Šumavě, na Vysočině, ale třeba i v Jeseníku. Každopádně samozřejmě ne vždycky v těch lokalitách jsou i dobře dostupná místa. Takže fotograf, pokud chce opravdu fotografovat něco s naprosto přírodně tmavým nebem a zachytit třeba kontrastně tu Mléčnou dráhu, tak má 2 možnosti. Buď to se vybaví teda speciálním filtrem, který je schopen nepropustit světlo té emise, ve které svítí ta města, nebo obecně to umělé osvětlení, ale bohužel v té dané emisi může přijít právě třeba nějaké zajímavé světlo z vesmíru, a nebo teda se opravdu vypraví do míst, kde je ta obloha přirozeně tmavá. Bohužel ta první možnost je teď už problém, protože s nástupem LED technologie se mnohé lampy vlastně mění za LED diody, které teda nesvítí jenom v určité úzké části světla, spektra, a proto ty filtry už nefungují. Už prostě nejsou schopni odfiltrovat to umělé osvětlení, protože to svítí ve velké šíři spektra, takže tam se nedá opravdu nic jiného dělat, než vycestovat. Naštěstí, pokud člověk potřebuje opravdu tmavé nebe a nechce cestovat zrovna vysloveně někam do Chile nebo na Kanárské ostrovy, tak v dojezdové vzdálenosti vždycky najde v rámci tedy Česka, anebo v okolí kolem Česka třeba do 500, maximálně 1000 kilometrů už téměř tu přírodně tmavou noční oblohu. Pokud chcete vědět přímo, kam se vydat, kde ta obloha je tmavší, tak dneska existují i aplikace, na kterých teda si přímo zobrazíte mapu a zjistíte, kde to teda nějak svítí a kde tolik ne. Nebo existuje přímo i webová stránka www.lightpollutionmap.info, to je normálně taková Google mapa, která je překrytá právě družicovými záběry a ukazuje, kde to svítí hodně a kde naopak vůbec ne. A já to teda používám, právě protože, když vím, že třeba nějaký úkaz pěkný má být nízko nad obzorem a chci, aby mi v tom směru zrovna nesvítilo nějaké vzdálené město, tak si vybírám lokality takové, kde prostě vidím, že
na severu zrovna nebude nějaké město. Typickým příkladem je třeba polární záře. Pakliže hrozí, nebo jako je slíbeno, že se může i na našem území objevit polární záře, tak ta se nikdy neobjevuje jen tak ledabyle na obloze, ale ta se ukazuje nad severním obzorem. Protože samozřejmě září nad severním kruhem nejvíce a tím pádem si se stejně musíme dívat směru na sever. A pak, když teda v tom samém směru svítí nějaké velké město, tak ta záře je kolikrát o něco slabší, než je právě ten světelný hřib z toho města a nic se nedá zachytit. Takže je třeba nasednout do toho auta a popojet. Nemusím zrovna stovky kilometrů, protože to město není zas tak velké, že stačí třeba 10-15 kilometrů tak, abych to město neměl přesně na severu, ale bych ho měl trošku bokem a polární záři mohl nafětit. Ale mohou to být i jiné ukazy, například může být vidět nějaká výraznější kometa, která má být zrovna ve směru, kde svítí město, takže zase, abych věděl, že tam bude zrovna v místě, kde je tma, tak podle té mapy se řídím a tohle to velice doporučuji každému, kdo chce fotografovat právě nějaké ty vzácné ukazy, které jsou spojené s tmavým nebem. Samozřejmě astrofotografie není jenom o tom fotografování, protože astrofotografie jako taková je vlastně práce s daty. Zatímco u jiných typů fotografie stačí kolikrát třeba jeden cvak, který je dobře nakomponovaný, nasvětlený a podobně, tak u té astrofotografie, jak už jsem naznačil, je velký problém právě, nebo velký nepřítel, je ten digitální šum. A pakliže astrofotograf chce z dané fotografie získat co nejvíce zajímavých informací, které skutečně pocházejí z toho vesmíru, tak se snaží, tak říkajíc, dostat se pod práh toho šumu, který je kolikrát dán tou jednou expozicí. No a tam už přichází obtíž, protože už musí pracovat s více daty, které teda nějakým vhodným způsobem zpracuje. A jsou to buď to jednodušší procesy, které teda jsou třeba jenom ta panoramatická fotografie, kde může odhalit širokouhle nějaké jevy, které teda na jednom záběru nemusí být, ale třeba nejsou tak výrazné nebo nejsou tak nevýrazné a tím pádem se dostanou nad práh toho šumu a stačí jenom ta panoramatická fotografie. Takže tam bohatě stačí, když fotograf si nafotografuje několik segmentů oblohy a ty potom sloučí v nějakém panoramatickém editoru. Ovšem potom jsou i takové případy, kdy opravdu je zapotřebí se dostat pod práh toho šumu, získat tedy třeba informace o, dejme tomu, objektu, nějaké tmavé mlhoviny nebo tak, co se nachází jakoby už na hraně toho, co by se na tom jednom cvaku dalo zachytit. A tam teda nezbývá, než využít jaksi matematicky fungujících programů, které při pořízení více expozic dokáží jednak pochopit, jak ty expozice na sebe naskládat, že tedy opravdu ty expozice patří na sebe podle těch hvězd a správně si je natočí. A zároveň tím, že je naskládá v určitém množství, tak vzniká přes tu statistiku jakási možnost matematicky redukovat ten šum. Je to vlastně velice jednoduché, protože digitální šum je jakási odchylka od skutečné hodnoty signálu na daném čipu. A protože ten šum je náhodný, nebo část toho šumu, který na tom čipu bývá, je náhodný, tak na každém dalším obrázku ta odchylka je jiná. Když máte hodně obrázků a nějakou matematickou cestou je poskládáte, například zprůměrujete ty obrázky, tak ten signál se zprůměruje ze všech hodnot pro ten daný pixel. A když jich je tam už dostatečně dost, tak se najednou dostanete víceméně statisticky k té hodnotě jasové, která na tom daném pixelu opravdu měla být. A to je celá ta filozofie, která vede k tomu odšumění těch obrázků. Ale faktem je, že v tomto ohledu naštěstí je dostupných mnoho programů, z nichž nemálo je dokonce zdarma. Ty, které jsou zdarma, to jsou nějaké open source programy, například Deep Sky Stacker, tak mají různé mouchy a je třeba s tím počítat. Potom jsou profesionální programy, které teda už jsou spoplatněné a už jsou teda velice precizní a tam už teda dokážete získat mnohem lepší výsledky. Tak třeba PixInsight, tak tam teda docílíte těchto postupů s výrazně preciznějším výsledkem, ale musíte počítat s tím, že je to finančně náročné a zároveň teda, že musíte trošku proniknout do té filozofie a i třeba do té
řekněme, programátorské části, protože ty programy vám sice nabízejí, jak přesně by ty obrázky měly být zpracovány, aby to dopadlo dobře, ale vy přesně musíte vědět, jestli tato data, která nafotíte, jsou zrovna vhodná na ty konkrétní postupy. Takže astrofotografie skutečně není jenom o tom fotografování, o tom jednocvaku a dobrém světle, ale je to trošku i o tom učení se, jak vlastně funguje ten fotoaparát, jakým způsobem zachytává ten signál, co z toho je reálný signál, co z toho už je právě třeba ten parazitní nějaká ta odchylka, tedy šum. A trošičku, nemusí to být do detailu, nemusíte nutně být, tak říkajíc, Einsteinové, ale aspoň trošičku chápat tu jaksi matematickou část, abyste pochopili, čeho docílíte, když teda těch dat naskládáte víc a budete mít teda potom krásnější výsledek. A pokud byste chtěli jaksi to, co jsem teď převyprávěl, vyzkoušet si na vlastní kůži a ne hned nutně se učit nějaké těžké procesy a vůbec, tak můžu doporučit program, který je stále zdarma. Je to freeware, jmenuje se Sequator. Vymyslel ho čínský programátor a astrofotograf a je to program, který dokáže právě ze série expozic, které nafotíte i s krajinou, tak udělat jeden finální obrázek, který dokáže teda nějakým algoritmem zmrazit krajinu, protože ta obloha se vůči ní tedy pohybuje a pro krajinu zvlášť a pro oblohu zvlášť, jak si pěkně to vyčistit, ten obrázek od toho šumu těmi statistickými metodami a to jenom přes několik málo kliků při použití nějakých návodů, které jsou k tomu na internetu a docílit prvních hezkých výsledků, které tedy vás potom můžou dovést dál k chápání dalších programů, které už jsou náročnější. My se můžeme těšit na hned několik velice pěkných ukazů v následujících měsících a v podstatě i v následujících letech, přičemž takové ty relativně snadno fotografovatelné, ty se nám budou zjevovat teď několik měsíců po sobě, zejména na hraní obloze, kdy se nám budou postupně různě jako míjet mezi sebou planety s měsícem. To je takový hezký, jednoduchý typ ukazu, říká se tomu konjunkce nebo konstelace. Tam je to jednoduché. Když se vydáte někam, kde máte hezký horizont, třeba je tam nějaký košatý strom nebo nějaký útvar, třeba seno, které už je teda připravené v takovém tom balíčku, máte tam nějakou zvěř a podobně, tak dojdete na místo a pak, když máte už probíhající rozbřesk a ty planety jsou ještě příliš jaksi nevysoko nad obzorem, můžete si to nakomponovat a protože ty planety a ten měsíc jsou poměrně výrazné objekty, tak je to o jenom jednocvacích, které teda můžete si různě navíc experimentovat, při jaké expozici už si to posouvá, při jaké už ne. Zpravidla ty expozice jsou řádově kolem maximálně několika málo sekund. Když je už probíhající rozbřesk, tak to bývá i méně. A je to takový nejjednodušší typ, který můžete teda zvolit a jak říkám, nabízí se hned několik jaksi možností. Kdy přesně takový úkaz nastane, tak to si můžete nasimulovat v programu, jednoduchém programu, který je navíc zdarma, jmenuje se Stellarium se 2 L. Tam si nasimulujete přímo, co na té obloze bude vidět a pak už jenom vyrazíte a pokusíte si se ten zajímavý úkaz zaznamenat. Potom nás samozřejmě čekají i trošku náročnější nebo náročněji zaznamenatelné jevy. Mezi ty náročněji zaznamenatelné jsou jednoznačně takovými vděčnějšími ty, které jsou sice na delší dobu a jsou náhodné, nebo spíše průběh jejich je náhodný, ale tím větší je radost, když se vám zadaří je zaznamenat a to jsou takzvané meteorické roje. Z oblohy náhodně na obloze vylétají lidově padající hvězdy, což v reálu jsou vlastně malinká smítka prachu, která se uvolňují z meziplanetárních těles, většinou jsou to komety nebo asteroidy. A protože letí velkou rychlostí, v Zemi hoří, udělají světelný záblesk, no a pak, když zrovna tu oblast té oblohy komponujete, tak to zaznamenáte jako takovou hezkou barevnou čáru. Pakliže Země prochází hustějším proudem takového meteorického roje, tak těch čár, těchto záblesků můžete zachytit v průběhu noci několik desítek a už se tomu říká právě meteorický roj. Přičemž nejoblíbenější jsou Perseidy. Ty se odehrávají každoročně kolem 12. srpna a fotografují se zejména teda v ranních hodinách, kdy souhvězdí Perse, ze kterého zdánlivě vyletají na obloze, tak stoupá nejvýše nad obzor.
Perseidy ale nejsou jediným meteorickým rojem, který stojí za právě takovouhle přízeň. Mezi další ty opravdu aktivní patří kvadrantidy, ty se odehrávají každoročně kolem 4. ledna. A potom teda hlavně geminidy, které teda vrcholí kolem 14. prosince. Pravdou je, že oba dva druhé zmíněné teda vždycky jsou spojené s nepříliš dobrým počasím, ale když se to zadaří, tak zejména ty geminidy stojí za to, protože v té době těch meteorů může padat až 200 za hodinu. A to fotografování je snadné. Stačí mít stativ, na něm tedy ideálně plnoformátový aparát a širokouhlý objektiv a nechat sekvenčně cvakat tedy ten fotoaparát několik hodin v kuse. Samozřejmě dávat si pozor, aby se nevybila baterka, aby se třeba nevyčerpala paměť na kartě a potom ráno sesbírat ta data, projít je a různými tedy možnými matematickými metodami třeba ty obrázky na sebe sesadit, aby vznikl jeden hezký obrázek, ve kterém ty meteory vylétají právě z toho místa, z toho radiantu. A nebo kolikrát stačí jenom jeden ten záběr, na kterém zrovna ten meteor hezky sviští, tak říkajíc, nad nějakou hezkou částí krajiny. Ovšem méně předpokládané nebo spíše jaksi celkem náhodné jevy, které teda velice rádi máme, tak jsou polární záře, které teda teď se objevily celkem hojně nad českým územím. A to proto, že zrovna v tomto období je slunce v maximu své aktivity a protože hodně bouří a uniká z něj hodně plazmatu, který teda občas zasáhne Zemi, tak se rozsvítí nad naším obzorem, nad severním obzorem červené polární záře. Abyste je zachytili, tak je zapotřebí zejména tedy širokouhlý, ani ne tak velice širokouhlý, ale trošku širokouhlejší objektiv, ale měl by být světelný, abyste byli schopni teda získat hodně světla. A fotografování těch polárních září je hodně o náhodě. Čili nejde o to ani tak jako dobře komponovat, ale spíše mít foťák tedy na stativu a nechat teda na nějaké krátké expozice, zpravidla třeba 3-4 sekundy, fotografovat sekvenci ve směru toho severního obzoru a může se stát, že v průběhu té sekvence se vám ta záře trošku rozsvítí a objeví se tam strukturky. Může trvat jenom pár minut a zase zhasnout a z té série najdete jenom pár hezkých fotek. A nebo samozřejmě může trvat celou noc, což je velice vzácné a to je to krásnější. Když byste vyrazili potom do Skandinávie, tak tam je to úplně jiná záležitost, protože tam ta polární záře tančí po celé obloze, to je naprosto odlišná filozofie a tam spíš se kolikrát musíte trošku, jako tak říkajíc, chladnout, protože to je tak silný zážitek, že pomalu zapomenete fotit a když už začnete fotit, tak začnete zmatkovat. Každopádně funguje to tam prakticky stejně. Časozběrné snímání na různé širokouhlejší záběry, které jsou komponovány právě s krajinou a z té celé série si vyberete jenom pár těch obrázků, které se vám zrovna nejvíce líbí, kde jsou nejhezčí struktury, anebo samozřejmě z toho můžete udělat potom jedno velké video, které je taky pěkné. No a opravdu jako fotograficky velkou výzvou, ale zároveň teda opravdu nádhernými úkazy jsou zatmění. Zatmění slunce a zatmění měsíce. My máme teď před sebou poměrně zajímavé období, protože nás čekají hned 2 zajímavá úplná zatmění. 7. září v neděli ve večerních hodinách spatříme při dobrém počasí úplné zatmění měsíce, které teda bude pozorovatelné z té druhé poloviny svého průběhu. Ten měsíc už bude vycházet zatmělý, což samo o sobě může být velkou výzvou, protože on bude vycházet už jako červený kotouček v době toho východu toho úplňku. Ten měsíc už bude ve stínu země, ale protože zemská atmosféra rozptyluje sluneční záření a vlastně část z něho posílá i směrem do měsíčního stínu, tu červenou část, tedy vlastně celozemní červánky, tak ten měsíc má sitě načervenalou barvu, jako cihlově červenou barvu a to by mohlo být zajímavé právě na těch fotografiích. Paradoxně očima to vidět nebude, protože ta červená je dosti slabá na to, aby náš zrak to byl schopen zaznamenat, dokud teda nebude dostatečná tma. Ale na těch foťácích stačí zamířit právě do toho směru, kde ten měsíc má vycházet a objeví se ten červený kotouček ještě proti modré obloze. A čím bude větší tma, tak tím teda bude výraznější ten kotouček a bude to hezčí a hezčí. Takže tady pro tento úkaz doporučuji vybrat si místo, kde je ve směru měsíce, například s nějakou aplikaci, jako je třeba Photopills a podobně, kde se dá vytipovat, kam se máte postavit, abyste přesně trefili východ měsíce nad nějakým zajímavým objektem, tak se postavit do toho místa a vyčkat na ten čas, kdy teda ten měsíc se začne zjevovat nad tím objektem a začít fotografovat. Je dobré mít nějaké střední ohnisko,
řekněme od 50 mm výš, kde už ten měsíc bude aspoň trošku jako zabírat kus toho pole a samozřejmě komponovat s tím pozadím. Je třeba zvažovat to, že čím budete mít větší ohnisko, když budete třeba na nějakých, 200 mm, 400 a tak dále, tak ten měsíc samozřejmě bude úhlově větší, bude zabírat větší plochu na tom obrázku, ale pak, když ten objektiv nebude světelný, což je docela jaksi pravidlou těch větších objektivů, tak budete muset volit delší expozici a ten měsíc se vám rozmázne. Takže je dobré být vybaveni i po ruce nějakým takovým menším ohniskem a hledat nějaký kompromis, kde můžete dělat ještě krátké expozice, aby ten měsíc byl relativně ostrý, což může být třeba, jedna dvousetina, jedna setina a zkoušet to, dokud ten měsíc je stále ostrý a dokud teda ta krajina ještě poměrně světlá. A jakmile teda začne být tmavá, tak už to bude náročnější, protože tam už budete muset volit další expozice a tam už se neobejdete například bez takzvané montáže, aby vám teda poháněla nebo doháněla ten měsíc a to už je trošku vybavení, které ne každý má. No a druhé zatmění, které teda bude velice zajímavé, tak to nás čeká v roce 2026 12. srpna. A to bude zatmění, které z našeho území, z Česka, budeme moci pozorovat částečné, ale velice výrazné částečné. Slunce bude 12. srpna zapadat, tak jako velice zvláštně ukousnuté od spod, že bude vypadat jako smutný smajlík. Ty rohy budou zapadat dolů, takže budete moci jaksi pozorovat ne západ slunce, ale západ býčích rohů, které teda zapadají dolů. Tam je to poměrně snadné, protože pokud bude trošičku jaksi zakalený vzduch, tak pravděpodobně nebude jaksi tak čisté nebe a to sluníčko, jak bude nízko nad obzorem, tak už nebude tak příšerně svítit a mohlo by se dát celkem fotit i bez nějakého filtru na krátké expozice vůči horizontu, do kterého bude zapadat právě těmi rohy. Ovšem, pokud máte chuť vycestovat, tak je to zároveň úplné zatmění slunce, které bude nejbližším úplným zatměním slunce, které se odehraje jaksi k českým hranicím až do roku 2081. Až v roce 2081 se odehraje další úplné zatmění slunce, které bude ještě blíže teda k českým hranicím. Takže opravdu doporučuji vycestovat, protože toto konkrétní se bude odehrávat jako úplné ve východním Španělsku. A pokud tam se vydáte, tak to úplné zatmění slunce, to je úplně jiná liga. To je neskutečný zážitek, který teda z fotografického hlediska nabízí obrovské množství kompozic. Navíc tady v tom případě bych asi jaksi uvolil naprosto jednoduché focení, kde namíříte aparát směrem k tomu západnímu obzoru, kde to zatmění bude probíhat. Dáte tam objektiv, řekněme, kolem 24 mm na plnoformátový aparát, a nastavíte prioritu clony tak, aby vám ten foťák fotil sám, abyste nemuseli v průběhu focení teda vůbec se nějakého dotýkat, abyste se kochali tím ukazem, protože ten ukaz sám o sobě je krátký a je ale naprosto podmanivý a úžasný. A pak jenom po skončení zatmění stáhnete ta data a díky tomu automatickému nastavení by ten foťák měl být schopen vám pro tu expozici v průběhu toho dynamického úkazu vždycky vytvořit správné podmínky tak, aby to nebylo ani přeexponované, ani podexponované a z té série si můžete potom vzít nějaký hezký obrázek, na kterém budete mít zatmění slunce a okolo ještě ten velice zvláštní stín toho měsíce, který se bude promítat přímo jako takový temně modrý, jaksi taková vanička přímo do té oblohy. Takže to je takový můj tip, jak si vychutnat i úplné zatmění slunce a jinak teda stále experimentujte, protože astrofotografie je vlastně poměrně mladý obor a pořád se ještě dá zkoušet mnoho dalšího a objevit mnoho dalšího a nafotografovat mnohem víc, než si myslíte, že můžete vidět třeba pouhýma očima. Pochopitelně ta astrofotografie jako taková se nedá jen tak naučit v okamžiku, kdy je o ní řeč, ale je tam pár věcí, které člověk musí trošku se do ní jako dostat. A pokud byste měli zájem se do toho dostat rychleji, než abyste teda třeba sáhodlouze se museli věnovat nějakému samostudiu, tak já pořádám i
astrofotografické kurzy, které teda jsou zaměřeny právě na ty začátky a na ty nejrůznější metody, kterými můžete si vyzkoušet, jak si jednak teda ten váš foťák zaměstnat a jednak i vaše závity, jakým způsobem byste třeba i do budoucna se chtěli více věnovat té astrofotografii. Přičemž na těch astrofotografických kurzech se zabýváme jednak teda těmi různými multiexpozičními metodami, ale i třeba tím způsobem, jak se to skládá, ale pochopitelně úplně těmi jednoduchými základy, jak nastavit foťák, jakým způsobem ten foťák vůbec funguje, jaké objektivy použít a tak dále. No a nejbližší workshop se odehraje přímo tady u Usecké přehrady, tam se odehraje o víkendu z 19. až do 21. září. A další workshopy teda budou v Beskydech a mimo jiné teda bude i nějaký online workshop, takže stačí, pokud máte zájem, se podívat na moje webové stránky www.petrhorálek.com s tím, že mimo tedy workshopy, které jsou teda v tuzemsku, tak občas se pořádají i workshopy, které jsou zaměřeny na pozorování například polární září. I na ty vás můžu pozvat a jeden z nich se bude konat už v příštím roce v březnu. Tak děkuji moc za pozornost, doufám, že se vám dnešní díl líbil a budu se na vás těšit, ať už třeba na mých přednáškách o astronomii nebo cestování za nejrůznějšími zážitky po světě, nebo na mých workshopech astrofotografických, anebo prostě jenom tak, když se někde uvidíme a budeme mít příležitost si třeba popovídat o hvězdách. Přeju vám dobré světlo, samozřejmě přírodně tmavou oblohu a hlavně teda jasné počasí nejenom při těch vzácných astronomických úkazech, ale obecně pod noční oblohou, která opravdu stojí za to.